Hop. Vždycky to pse pálí. Luďo, přitop mu. Kolik to dneska bude na boleváku? No, po 4 to určitě nebude. To bude po 4, v noci mrzlo. Jo, a kolízej. Minulý rok na boleváku byl 5. Ale teď jsou ty zimy moc teplý. Takový to dřív nebylo. To jsme plavili ve Vltavě, bylo tam ledy. To byla krása. Škoda, že už to je pryč. Taky jsem to zažil, aby bylo zamrzlý a dalo se to vydržet. Prosím tě, Květo, nezlob se na mě, ale máš tom bordel. Ať počítám, jak počítám, 360 korun tady chybí. To chci říct, že jsem to ukradla? Takhle to neříkám, prostě to tam chybí. Víš co? Tady to máš všechno a já s tím končím. To trochu přehnal, ne? Ale ne. Tady máš 400 a buď v klidu. Tady nejde o peníze, tady jde o princip. Jo, o jaký? Byla pohoda, jak je tu teď? A ven, všichni ven! Na kubec, pojď! Rychle! Pojďte! Jo! Pryč! Jež pryč! Pryč! Jdeš dál! Já! Gramofon! Kde jsem gramofon? Černá gramofon! Sletnice! Kašli na sletnice! Kašli na sletnice! Nechtě bejt! Broňu! Nechtě bejt! Nechtě bejt! Pojďte! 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 P